Večírek Playboy Secret Lounge. Cena mistra zábavného umění. Kdo vyhrál? Nejvěrnější lásky. Novinky ze sociálních sítí. Příjemný večer, milí diváci, je tu VIP svět, ostatně tak jako každý den touto dobou. Je tu nový týden a my vám máme opět co nabídnout. Jdeme na to. Minulý týden jsme se pro vás vydali na večírek, který se nesl v duchu černé a zlaté, luxusu a krásy. A koho všeho jsme tam potkali? Můžu vám třeba prozradit, že akci moderovala moje kolegyně Evička de Castello. Jak jste se cítila, když jste zjistila, že budete na titulní straně Playboye? Začala jsem plakat, byla jsem zmetená, ještě aj s Alesom, podle mě. Je to úžasná příležitost vlastně, takže... Ovlivnilo to nějak váš osobní či pracovní život? Vlastně, každý mě podporuje, je to velmi láskyplné a určitě ty čísla trošku přibudly, ale nic víc. Jak jste se dostal k podcení titulní strany Playboye? Jak jsem se dostal? Ono se to dostalo spíš ke mně. Byla to hezká zhoda okolností a tím, že jsem byl spojený s Playboyem v rámci akcí a viděli moji práci a přišla nějaká nabídka spolupráce. A jak se vám na tom podcení pracovalo? Pracovalo se mi výborně, protože vlastně celý ten, řekl bych, Playboy tým je hezký, harmonický, všichni fungují výborně a já mám hrozně rád výzvy, takže je mi úplně jedno, kde se to fotí, v jakým časovým sledu se to fotí, jaký je tam tlak, jaký je pres. Od té doby, co působíte v Playboyi, změnil se váš osobní život i ten profesní? Myslím si, že možná se změnilo v tom slova smyslu, že jsem sebevědomější, cítím se líp, myslím si, že už sama sebe dokážu více ocenit. Jak vůbec probíhá vaše pracovní náplň? Myslím, že úplně stejně jako každého jiného šéfredaktora, možná to vypadá z dálky, že nám po redakci pobíhají Playboy zajíčci, ale ve skutečnosti je to redakce plná chlapů, kteří se snaží udělat hezký časopis. Playboy je vždycky skvělej. Playboy si myslím, že vydržel díky tomu, jaký je na trhu takhle dlouho. Takže tohle jsem ještě neviděl, ale rozhodně si ho prolídnu, až odsaď půjdu. Ale vůbec se nebojím, že by to bylo jiný než vždycky skvělý. Jaký názor máte na tohle číslo, který tenhle měsíc vychází? No, tak vzhledem k tomu, že to je vlastně vítězka, která vlastně vyhrála, tak je krásná, takže já k tomu nemám co dodat. Já musím říct, že jsem slečnu vůbec neznala, ale přijde mi hrozně jako milá, sympatická, samozřejmě krásná, sexy. To by podle vás správná playmate určitě měla mít. Asi fyzickou krásu si myslím, že o tom tyhle fotky jsou hlavně. Já si myslím, že správná playmate by měla mít nějaký charisma, protože to si myslím, že dělá toho člověka zajímavým a určitě nějakým jako s energií a to, že si toho lidi všimnou. No já jsem vlastně fotila, byla na titulce před 4 rokama a hrozně mě překvapilo, že to není už takový laciný, prostě jenom jako prsa, odhalice, že to má prostě jakoby takovej lifestyleový nádech. Něco, co byste poradila začínajícím umělcům, kteří se chtějí prosadit? Nebojte se a kašlete na to, co vám říkají ostatní, jestli to cítíte srdcem, tak se zatím běžte a to je to nejdůležitější. V divadle Ypsilonka se minulý týden volili mistři zábavního umění. Potkali jsme se tam například s Martinem Dejdarem nebo Štěpánem Kozubem. A nebyli jediný, s kým jsme si na místě popovídali. Vy jste režisérem celé této akce. Pokolikáté se účastníte? Tak já si myslím, že se účastním asi po čtvrtý nebo po pátý mistrů, ale letos poprvé jako předseda té organizace, která ty mistry vlastně předává. A na koho se dnes nejvíce těšíte? Já se těším na všechny, protože tady budou lidi, kteří něco v životě dokázali, kteří v té branži něco dokázali, celý svůj život řada z nich věnovala divákům. Vy jste dnes předával cenu, můžete prozradit komu a jakou kategorii? Tak ta kategorie je vlastně stejná, všichni jsou oceněni jako mistr nebo mistrině, pokud jsou to dámy, zábavného umění, je jich 7 letos a já jsem předával cenu Zuzaně Bobylkové. A jakou vlastnost by určitě měl správný mistr zábavního umění mít podle vás?
měl by mít rád lidi. Kdo je historicky pro vás tím největším mistrem? Jich je moc, já nemám jednoho jediného, ale zůstanuli na české scéně, tak je to rozhodně Vlasta Burian, Oldřich Nový, když půjdu chronologicky, Vladimír Menšík, Jiřina Bohdalová, Iva Janžurová, Kajzl Lábus, Ulíř Šíp a dneska je to Štěpán Kozub. Kdo vám dnes bude předávat cenu? Dneska mi bude cenu předávat pan Šíp, Karel Šíp, a je to pro mě takové jako ojedinělé, protože ta cena, kterou já prý dneska teda mám přebírat, je úplně první, když jsem to dobře pochopil, je nově založena a já jsem teda první, kdo ji má vzít. Jak se ta kategorie jmenuje? Mistr zábavního umění do 30 let. Jak je důležité v současné době mít smysl pro humor? To já si vůbec netroufám jakoby vysílat takové jako poselství, ale já jsem přesvědčený, alespoň já ve své bublině se obklopuju lidma, pro které ten humor je ani ne tak jako žánr, ale spíš taková filozofie, no, takový životní jako přístup. Takže podle mě jakoby ten humor by se měl množit, co možná nejvíc. Vy dnes přeberete cenu. Předám ji Jiří Štědroň. A jakou vlastnost by měl určitě mistr zábavního umění mít? Smysl pro humor. Humor je strašně důležitý. A my s mojí Evičkou se také rádi smějeme a užíváme se každé chvilky s úsměvem, protože jedna krásná myšlenka říká, humor je kartáč, který smazává všechny pavučiny ze srdce. Často z bulváru slýcháme o rozchodech a rozvodech slavných. O čem se ale mluví méně, jsou páry, kterým to klape. A to už pěknou řádku let. Komu tedy láska stále krásně kvete? Herečka Dana Morávková a muzikant a skladatel Petr Malásek jsou považováni za jeden z nejstabilnějších párů současnosti. A to zcela oprávněně. Již spoustu let se o tomto páru hovoří v tomto kontextu a společně nás přesvědčují na každé společenské akci, kde se ukáží o tom, že jsou tohoto titulu hodni. A letos oslavují již 24. rok společného manželství. Zpěvačka a raperka Charlotte je na tom podobně. Je o ní veřejně známo, že měla jen velmi málo vztahů a svým mužům byla vždy oddaná a věrná. Za svého manžela Lukase je vdaná sice teprve od roku 2022, pár ale tvoří již dlouhá léta. Pojí je jejich raperský label a láska k hudbě a jsou skoro nerozlučitelní. Minimálně na všech akcích a červených kobercích tyhle dva potkáte jedině spolu. Zpěvačka a herečka Petra Černocká a její muž Jiří Pracný jsou spolu v manželství již od roku 2004, tedy celých 20 let. Je to sice Petry druhé manželství, za to ale už pořádně dlouhé. A to se v dnešní době už tolik nevídá. Páru přejeme minimálně ještě jednou tolik společného času. Mohlo by se zdát, že na sociálních sítích není nikdy klid. A ono to zas tak daleko od pravdy nebude. Stejně tak jako každý týden, tak i dnes jsme pro vás vybrali pár nejvýraznějších novinek. Jdeme na to. Hana Wagnerová. Podle jejího Instagramu se zdá, že tahle talentovaná zpěvačka má stále na pilno. Jeden pracovní projekt střídá druhý. Přesto si však umí najít způsob, jak na chvíli uniknout hektickému tempu. Její partner žije trvale ve Francii, což Hanku motivuje k pravidelným výletům. Nedávno si opět udělala radost a vydala se za ním na cestu. Jana Plotková. I Jana Plotková působí na sociálních sítích dojmem, že její diář je neustále plný pracovních závazků. Naposledy ale překvapila své fanoušky, když sdílela fotku z lesa, kam se vydala na houby. A nesmíme opomenout, jak to Janě v houbařském outfitu sluší. Ornella Koktová. A do třetice další výrazná osobnost. Ornella Koktová, která své sledující pravidelně zásobuje momentkami ze svého dynamického života, a to i několikrát denně. I ona však dokáže zpomalit a dopřát si chvilku klidu, což ukázala nedávným snímkem z houbaření, kam se vydala se synem. Prý stále rostou. A tím dnešní díl končí. Já doufám, že jsme vám zpříjemnili začátek nového týdne a budu se na vás těšit opět zítra v 19.55 tady na televizi Barrandov. Hezký večer.